you believe too much gluten in food is harmful? Dogs aren't likely to give it much thought, but we can. Our love shines through in prevention by nutrition with BritCare. Want a dog food that's gluten-free and hypoallergenic? We've got lamb with rice. Want one that's entirely free of grains? How about salmon with potatoes? BritCare offers a wide range of nutritional needs, always ensuring a strong immune system and top physical condition for your canine buddies. Brit. Dámy a pánové, přivítejte prosím moderátorky Světové výstavy psů 2021. Ladies and gentlemen, please welcome the announcers of the World Dog Show 2021. Irena Tomanová a Linda Voláriková. Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Je nám velkým potěšením přivítat vás při zahájení závěrečných soutěží 4. a tedy bohužel posledního výstavního dne Světové výstavy psů 2021 v Brně. Ladies and gentlemen, it's a great honor for us to welcome you to the final competitions of the 4th and the last day of the World Dog Show 2021. Kromě vás, diváků, které srdečně vítáme zde v hale, si dovolíme přivítat také všechny z vás, kteří nás sledujete prostřednictvím našeho live streamu, a to na facebookovém nebo youtubeovém kanálu P1 Dog Shows. Děkujeme za vaše sdílení. We are very glad to also welcome those that are watching us on Facebook and YouTube. We would kindly ask you to share this free live streaming so everyone can watch us from all over the world on the P1 Dog Shows channel. A ještě předtím, než začneme s první soutěží, si vám dovolíme představit s hrdostí naše česká národní plemena. And before we start the final competitions, we would like to present to you the Czech national breeds. We would like to have the Czechoslovak Wolf Dog,
Československý vlčiak. A breed that has been bred in the 50s of the last century when Czech and Slovakia were one country. And after the separation, the patronage of this breed was given to Slovakia. But we are presenting to you Československý vlčiak, the Czechoslovak wolf dog. Do výstavního kruhu vítáme další naše národní plemeno, kterým je český horský pes. Toto plemeno je v současnosti hojně využívané jako záchranářský pes a jako národní plemeno bylo registrováno v roce 1984. Český horský pes patří mezi velká plemena s poměrně širokým rozmezím kohoutokové výšky 56 až 70 cm i váhy 24 až 40 kg. Jeho základní barva je bílá s různými zbarveními, nejčastěji žlutými nebo černými plotnami. My můžeme vidět obě tato zbarvení v závěrečném kruhu. Toto je český horský pes. And now we have some representatives of the breed chodský pes. The chodský pes, which in translation would mean a dog from the Chod region, is a medium-sized dog with the height at withers being 49 to 55 centimeters of a rectangular shape. He's full of endurance and moves with a regular, easy, energy-saving trot. A provisionally recognized breed in the FCI Group 1, this is chodský pes. A v závěrečném kruhu vítáme další české národní plemeno, český strakatý pes. Toto plemeno bylo vyšlechtěno panem Františkem Horákem původně jako laboratorní pes. Původní název plemene zněl Horákův laboratorní pes, dnes český strakatý pes, Czech spotted dog. Český terrier, the Czech terrier, is still kept for his hunting abilities, but also today used as a companion dog, companion breed. Compared to other terriers, he's more calm and moderate in character. He's nice with people and other dogs, and he's easily handled. A definitely recognized breed in the FCI Group 3, Český terrier. A ve výstavním kruhu vítáme nejmenší české národní plemeno, pražský krysařík. Toto plemeno se chovalo již na dvorech českých králů. Postupem doby se rozšířilo i mezi poddané a bylo nejen plemenem společenským, ale i plemenem, které pomáhalo zvláště v městech udržet domácnosti bez hlodavců. S regenerací jeho chovu se začalo v 80. letech minulého století a stejně jako u chodského psa i tady hrál roli známý český kynolog inženýr Findejs. Toto je prozatímně uznané plemeno pražský krysařík. Thank you very much to all the owners that brought the Czech national breeds to the main ring. We would like to see one lap of honor. Děkujeme českým národním plemenům. Československý vlčiak. Český horský pes. Chodský pes. Český strakatý pes, český teriér a pražský krysařík.
We have, before we start, one more guest that would like to say a few words to all of you here in the hall and to everybody watching the live stream from the World Dog Show 2021. We will have in the main ring a special guest, the governor of the South Moravian region, where Brno is the central part. Dámy a pánové, je nám velkou ctí, že mezi nás sem na světovou výstavu psů 2021 zavítal také hejtman Jihomoravského kraje, pan Jan Grolich. Dobrý den, dámy a pánové. Pro nás je ctí, že po 30 letech můžeme hostit tuto světovou přehlídku a já doufám, že jste si užili nejenom tu přehlídku, ale všechno, co jste tady na Jižní Moravě ochutnali nebo navštívili a že si najdete důvod nás navštívit znovu a hlavně vám všem přeji taky spoustu štěstí příští rok ve Španělsku. Ale nechci tady dlouho mluvit, protože jsem viděl ty nejlepší z nejlepších, jak čekají v backstage velice nervózní. A to je taky to, na co vy čekáte, takže aby jsme se mohli pustit, tak víc mluvit nebudu a užijte si ty poslední slavnostní momenty této světové přehlídky. Díky. Ladies and gentlemen, it's a big honor for us to host this such a big event after 30 years. And I hope you enjoyed not only this event, but everything you had tasted or attended here in South Moravia, and that you have found some reasons to come here back again, because you are always welcome. And I wish all of you best luck in next year in Spain. And I won't speak anymore, because I have seen the best of the best in backstage, waiting, nervous, and that's what we are waiting for, so let them come inside. Have a nice evening. Thank you very much for the lovely words. We very much appreciate the presence of the governor of the South Moravian region, Mr. Jan Grolich. Já myslím, že mohu mluvit jménem jak všech organizátorů, tak také vystavovatelů. Děkujeme Jihomoravskému kraji a panu hejtmanovi nejen za jeho účast v dnešních soutěžích, ale také za celkovou podporu této výstavy. To byl hejtman Jihomoravského kraje, pan Jan Grolich. Dámy a pánové, a my můžeme začít s první soutěží. Tentokrát si sem do závěrečného kruhu pozveme všechny mladé vystavovatele. Budeme vybírat ty nejlepší v rámci dnešního výstavního dne. The junior handling competition today and the day final is being judged by a lady that devoted most of her adult life to the hunting breeds from group 7, not only showing them but also working with them. Please welcome our judge from Czech Republic, Mrs. Alena Brůžková. And the 10-day finalists are coming. The young lady with a pointer, American Akita, Japanese Akita, the Mexican Hairless Standard, Collie Ruff, Spanish Water Dog, the Basenji, Miniature Poodle, the Havanese, and the Bichon Frise. These are the 10 finalists of the day that Mrs. Brůžková picked during the day of her judging.
Soutěž mladých vystavovatelů dnes posuzuje česká rozhodčí, která většinu svého života zasvětila loveckým plemenům, která nejen vystavuje, ale věnuje se také jejich pracovnímu výcviku. Paní Alena Brůšková. Three of these young ladies will compete right after the day final in the junior handling semi-final. Tak jako v předešlých dnech, také z této desítky mladých vystavovatelek uvidíme tři, které postoupí do následujícího semifinále mladých vystavovatelů. We would like to have the junior handlers to take one more lap of honor all together, please. And just like every day, our judge will give a prize to each of the 10 finalists. And then we will know which three will go on this afternoon. Paní rozhodčí Alena Brůšková teď rozdává všem finalistkám pamětní medaile a za chvíli už se dozvíme, které tři postupují do semifinále. So, we would like to have a spotlight for the young lady showing her pointer.
one more spotlight for the young lady showing her American Akita. And there is one more available spotlight, that means one more available place for competing in the world final. And that goes to the young lady showing her Havanese. Třem mladým vystavovatelkám, které nyní vidíte v našich světelných kruzích, moc blahopřejeme k velkému úspěchu. Přejeme samozřejmě hodně štěstí i v další cestě našich dnešních soutěží mladých vystavovatelů. Paní rozhodčí Alena Brůšková z České republiky se dnes věnovala mladým vystavovatelům. My jí tímto moc děkujeme. A před námi je teď semifinále junior handlingu Světové výstavy psů 2021. We had to wait for the three young ladies that just got their ticket to the semi-final. Now they are all ready, but we will introduce to you the judge for the junior handling semi-final first. Dámy a pánové, před námi je tedy nyní vrchol světové výstavy psů pro mladé vystavovatele. Semifinále a světové finále junior handlingu posoudí česká rozhodčí, která je celoživotní chovatelkou plemene Vipet, přidala také plemena krátkosrstý německý ohař a jezevčík. Nyní slouží jako členka vědecké komise FCI naše moderátorská kolegyně paní Veronika Chrpová. And the three junior handlers that won their ticket to the semi-final on Thursday. The Friday finalists. The finalists from Saturday. And these three young ladies just won their spots now. The Sunday finalists. The semi-final and the World Junior Handling Final are judged by a lady that has been breeding Whippets all her life, later adding German Shepherd, German Short-haired Pointing Dogs and Dachshunds, now serving as a member of the FCI Scientific Commission, our colleague announcer, Mrs. Veronika Chrpová from Czech Republic. Nastoupeny vidíme všechny vítěze jednotlivých dní a z těchto paní rozhodčí Veronika Chrpová vybere pět mladých vystavovatelů, kteří postoupí do světového finále, které uvidíme už za chvilinku.
out of these 12 junior handlers, our judge will select 5 that will go on once more right after the semi-final to the Junior Handling World Final, where the country representatives will be competing. Pětici finalistů, kteří vzejdou z tohoto semifinále, se pak přidají v našem světovém finále junior handlerů také jednotliví mladí vystavovatelé, které delegovali jejich země. Paní rozhodčí teď rozdá pamětní ceny všem těmto finalistům. A již za malou chvilku se dozvíme, kterých 5 mladých vystavovatelek postupuje do světového finále mladých vystavovatelů.
připravena. Jako první postupující je mladá dáma s čivavou. Postupuje také slečna a afgánský chrt. Mladá dáma prezentující plemeno vipet. Mladá dáma prezentující plemeno americká akita. A poslední světelný kruh čeká na mladou dámu s plemenem Pointer. S ostatními soutěžícími se paní rozhodčí loučí. Říkala, že to byl opravdu velmi těžký úkol vybrat těchto pět postupujících. Poprosím vás ještě jednou o velký potlesk. Now we have the five semi-finalists that will be competing in a very short while in the World Junior Handling Final. The country representatives are lined up in the pre-ring. Paní rozhodčí Veroniku Chrpovou si necháme v našem výstavním kruhu, protože před námi je teď vrchol světové výstavy psů pro mladé vystavovatele. Dámy a pánové, světové finále junior handlingu posuzuje paní rozhodčí Veronika Chrpová z České republiky. And now on to the Junior Handling World Final 2021. We would like to introduce to you the representatives of countries. Representing Austria, we welcome Saskia. Nicoleta from Bulgaria. Laura from Croatia. Klaudie reprezentující Českou republiku. Representing Denmark, Frederike. Jana from Estonia. Balint from Hungary. Bergdís from Iceland. I hope so. Representative of Iceland. Edgars from Latvia.
Lydia from Lithuania. Melissa from the Netherlands. Iria Sofia from Norway. Olympia representing Poland. Adam from Romania. Michelle from Slovakia. Matias from Slovenia. Laura from Spain. Kim representing Switzerland. Georgia representing Italy. And now we would like to have back to the ring the five finalists from the semi-final. These are all the young ladies and gentlemen competing for the title of the best junior handler of the world 2021. Every year, this competition takes place at the World Show. The countries are sending the representatives, usually the winners of their either national final or those that have been winning the most points during the year. So it's already for all of them a great honor to be here. Mrs. Veronika Hrpová has already prejudged the country representatives before, and she has seen the semi-finalists. She would like to have the smaller breeds in the center, and she would like to have the junior handlers to make a lap of honor. Just smaller breeds go to the center. The bigger breeds stay around.
And now for those with the big breeds, lap of honor, please. Paní rozhodčí Veronika Chrpová si teď rozdělila plemena na větší a menší a poprosíme o jedno společné čestné kolečko také menší plemena. So one more short list, our judge will pick 10 that will stay in the ring. The young lady showing her Jack Russell Terrier. The young lady with the Griffon Brussels. The young man with the Rhodesian Ridgeback. The young lady showing her Chihuahua. The young man with the English Setter. Now, not to have a confusion, because we have this breed more often, a young lady representing with a Whippet, and the other one with the Whippet also. We have three more, okay. Three more chances for all of you. A young lady showing her Portuguese Water Dog. The young man showing his Kleinspitz. And now one of the young ladies that are showing the American Akitas, and our judge will point. Congratulations. These are the 10 finalists of the Junior Handling World Final. Congratulations to everybody else. Great job that you did during this weekend.
So, in the words of our judge, this is going to be hard. Now, the Junior Handling World Final 2021, the third place is going to the young man with his Rhodesian Ridgeback. This is Edges from Latvia, third place. The second place goes to the young lady showing her grief on Brussels. Second place, Dia from Lithuania. It's even difficult to announce the winner. I have goosebumps. They were all doing a great job. And I'm excited to introduce to you the newly crowned Best Junior Handler of the World 2021. The young man showing his English setter. And the winner is Balint from Hungary. Congratulations! Ještě jednou velká gratulace všem mladým vystavovatelům. A náš výstavní kruh je připraven pro další soutěže. V té následující budeme vybírat nejlepší mladší dorost. We have introduced this lady to you on Thursday when she was judging the junior handling. Her favorite breed is Chihuahua, which she bred for many years and was a club president also. A long-time organizer of huge shows, mainly here in Brno, Czech Republic. Now coming to judge the best minor puppy, please welcome Mrs. Zdenka Jilková. Hi,
The minor puppies are entering the ring. Akita. The Alaskan Malamutes. The Samoyed. The Standard Poodles. American Akitas. Siberian Husky. Mexican Hairless Standard Size. The Peruvian Hairless. The Shih Tzu. The Shiba. The French Bulldog. Medium Spitz White. The Tibetan Terrier. Miniature Poodle White. Cavalier King Charles Spaniel. The Pomeranian. The Coton de Tulear. The Boston Terrier. The Little Lion Dog. The Chinese Crested Dog. The Russian Toy. Chihuahua Long Hair. The Toy Poodle. Pražský Krysařík. The Havanese. Cavalier King Charles Spaniel. The Lhasa Apso. The Pug. Havanese. The King Charles Spaniel. The Maltese. The Chihuahua Short-haired. The Chinese Crested Dog. And the Tibetan Spaniel. These are the minor puppies competing for the best minor puppy of the day. Uším výběru soutěže o nejlepší mladší dorost MOPS. We have a toy poodle. Shiba. Siberian Husky. Samoyed. A tím je hotov finálový výběr paní rozhodčí Zdenky Jílkové. Tuto českou rozhodčí, která dnes vybírá nejlepší mladší dorost, jsme vám představovali již ve čtvrtek v soutěži Junior Handling. Nejblíže má k čivavám, které celý život chovala a dlouhou dobu byla i předsedkyní chovatelského klubu. Posuzuje plemena z FCI skupin 5, 8 a 9 a mimo to je i velmi zkušená pořadatelka velkých výstav, zejména zde v Brně. Paní Zdenka Jílková. Thank you.
you have seen the minor puppy of Pug. Nejlepším mladším dorostencem se stal také tento toy poodle. Now this is a Shiba. Sibiřský husky. And this was the Samoyed minor puppy. Third place in the best minor puppy goes to the Samoyed. Třetí místo, Samoyed. Second place for the toy poodle. Místo druhé pro toy poodla. And the best minor puppy today is the Siberian Husky. Sibiřský husky se stal nejlepším mladším dorostencem dne a vybrala jej paní rozhodčí Zdenka Jilková z České republiky. V další soutěži budeme vybírat nejlepší dorostence. A former Afghan hound breeder, now a vice president of the FCI. He was the head of organizing teams of the European Dog Show 2011 and the World Dog Show 2018 in his home country, the Netherlands. To choose the best puppy, please welcome Mr. Gerard Yipping. Podenko i Bisenko.
the standard poodle black, American Akitas, the Akitas, Alaskan Malamute, the Siberian Husky, Standard Poodle Fawn, the Samoyed, Yakutskaya Laika, Standard Poodles, Fawn and Black, Mexican Hairless Standard Size, Shikoku, Hokkaido, Kishu, the Chow Chow, the Shiba, the Tibetan Terrier, Peruvian Hairless Dog Medium, Peruvian Hairless Dog Miniature, Medium Poodle Black, Chinese Crested Dog Powder Puff, Kleinspitz, Pomeranian, the Pug, Griffon Brussels, Griffon Belge, Volpino Italiano, the Boston Terriers, the French Bulldogs, the Russian Toy Smooth Hair and Russian Toy Long Hair, the Shih Tzu, the Bichon Frise, Miniature Poodle Black, Coton de Tulear, the Pug, King Charles Spaniel, the Cavalier King Charles Spaniel, the Bolognese, Bichon Frise, the Havanese, the Maltese, Pražský krysařík, Chihuahua Long Hair, Pražský krysařík, and Chihuahua Smooth Coat. These are the puppies competing for the best puppy of the day. Nastoupeny máme nejlepší dorostence z FCI skupin číslo 5 a 9, které byly dnes posuzovány, a pan rozhodčí Gerard Yiping, který právě teď vybírá nejlepší dorost, choval afgánské chrty. Nyní je viceprezidentem FCI. V roce 2011 byl ředitelem Evropské výstavy a v roce 2018 Světové výstavy v Nizozemsku. Pan Gerard Yiping. Down, go around, so see how it goes. I'll mark it down, you can't.
in some breeds you can see more than one puppy, and the reason is that it can be a male and a female, because at this show it wasn't chosen between the males and females. They were not competing for the best puppy within the breed. V užším výběru vidíme francouzského buldočka, American Akita, trpasličí pudl černý, a samojed, a mops. Celkem bylo v rámci dnes dvou posuzovaných FCI skupin přihlášeno 243 dorostenců, celkem zastoupených v 58 plemenech. Všichni, i ti, kteří opouštějí náš výstavní kruh, si domů odvážejí titul nejlepší dorostenec plemene. Blahopřejeme. And we have a puppy of French Bulldog. Puppies were shown today in groups 5 and 9 within 58 different breeds or varieties. A toto je americká Akita. Miniature Poodle Black. Samojed. And the long coat Chihuahua.
A posledním finalistou soutěže o nejlepší dorost je MOPS. Third place is the in the best puppy competition goes to the Samoyed. Třetí místo, Samoyed. Second place to the American Akita. Americká Akita na místě druhém. The best puppy today is the French Bulldog. Francouzský buldoček reprezentující společenská plemena, tedy FCI skupinu číslo 9, se stal nejlepším dorostencem, kterého vybíral pan rozhodčí Gerard Jipping z Nizozemska. The next competition in this main ring will be the best couple. A v závěrečném kruhu nyní přivítáme dlouholetou velmi uznávanou chovatelku pudlů z České republiky, známou především díky svým středním bílým pudlům. Funkci rozhodčí se věnuje více než 35 let. Vybere paní Naděžda Klírová. Coming in the ring are the Samoyeds, the Siberian Husky, one more couple of Siberian Husky, the Shikoku. We have two couples of Basenjis. The Shiba, Coton de Tulear, Bichon Frise, the Cavalier King Charles Spaniel, Bichon Frise again, Shih Tzu, Bichon Frise, the Pugs, the Short Coat Chihuahua, the Kleinspitz, Pomeranians, the Tibetan Spaniels, the Falen, the Papillon, the Pomeranian, King Charles Spaniel,
and one more couple of Pomeranians. These are the competitors for the best couple. A long-time, very devoted poodle breeder, known especially for her medium white poodles, becoming a judge already 35 years ago here in Czech Republic, Mrs. Nadežda Klírová, judging the best couple. Do závěrečného kruhu nám nastoupilo 24 přihlášených párů a v užším výběru vidíme pár Pomeranianů, Papillons, Falene, Chihuahua Smooth Haired a pár sibirských husky. S ostatními páry se loučíme. Děkujeme, že jste své svěřence přihlásili na Světovou výstavu psů 2021. Couple of Pomeranians. Pár malých kontinentálních španělů Papillon. And now a variety of the same breed. This is the Falen. Společenská plemena v této soutěži o nejlepší pár zastupuje také dvojice plemene Chihuahua krátkosrstá and one more couple competing for the title of the best couple today. This is the Siberian Husky.
Místo třetí v soutěži o nejlepší pár posledního výstavního dne získává plemeno sibirský husky. Third place for the Siberian Huskies. Místo druhé Chihuahua krátkosrstá. Second place for the Chihuahua smooth-haired. A nejlepším párem dnešního dne se stává pár plemene Falén. The winner of the best couple competitions, the Falens. Blahopřejeme třem vítězným párům a v soutěži další teď budeme vybírat také nejlepší chovatelské skupiny. His family bred Scottish Terriers, but he fell in love with Cavalier King Charles Spaniels, breeding 68 champions in this breed. Here to judge today the best breeders group is our guest from Sweden, Mr. Joachim Olsson. The Ibiza Hound. The Akitas. Siberian Husky. Faroe Hounds. Siberian Huskies. Akita. The Faroe Hounds. The Siberian Huskies. The Samoyeds. The Shiba. The Japanese Spitz. The Basenji. Siberian Husky. Cavalier King Charles Spaniel. The Pug. Havanese. Klein Spitz. King Charles Spaniel. The Maltese. Mexican Hairless Dog Miniature. The Japanese Chin. The Pugs. Coton de Tulear. And Chihuahua Smooth Hair. The last of the breeders groups competing for the best breeders group of the day. V
rodina rozhodčího, který teď v závěrečném kruhu posuzuje chovatelské skupiny, chovala skotské teriéry. Jeho srdcovým plemenem je ale Cavalier King Charles Španěl. V rámci tohoto plemene odchoval 68 šampionů. Náš host ze Švédska, pan Joakim Olsson. V užším výběru chovatelská skupina plemene Podenko i Bithenko. We have the Pharaoh Hounds. Basenji. Cavalier King Charles Spaniels. A chovatelská skupina plemene Mops. Thank you to all the other breeders groups. Já myslím, že chovatelské skupiny, které opouštějí náš výstavní kruh, si zaslouží váš potlesk. Je úžasné, jakou si dali práci, aby se sladili se svými vystavovanými jedinci. Děkujeme, že jste přihlásili své krásné odchovy na Světovou výstavu psů 2021. This is the breeders group of the Ibiza Hounds, Podenko i Bithenko. Chovatelská skupina faraonských psů. And the Basenjis. Thank you.
A představuje se vám také chovatelská skupina plemene Cavalier King Charles Španěl. And the last breeders group is the pugs. Third place in the best breeders groups goes to the pugs. Třetí místo, chovatelská skupina plemene mops. Second place is for the pharaoh hounds. Faraonští psi na místě druhém. The best breeders group of today goes to the Basenjis. A chovatelskou skupinu plemene Basenji vybral pan rozhodčí Joakim Olsson ze Švédska jako nejlepší chovatelskou skupinu dne. Blahopřejeme. The next competition that we will see in the main ring is the best veteran of the day. A dáma, která přichází vybrat nejlepšího veterána dne, je česká allround rozhodčí, dlouholetá chovatelka plemene Japonský čin, paní Olga Dolejšová. And we have the veterans coming in the ring, the American Akita, Alaskan Malamute, the Akita, Standard Poodle Black, the Canaan Dog, the Samoyed, the Eurasian, Siberian Husky, the Finnish Lapinkoira, the Pharaoh Hound, Peruvian Hairless Dog Large, Peruvian Hairless Dog Medium, the Mexican Hairless Dog Medium,
Peruvian hairless small, the Japanese Spitz, the Giant Spitz, Medium Spitz, the Shiba, the Tibetan Terrier, the Medium Poodle Black, Medium Poodle Fawn, Miniature Poodle Black, Miniature Poodle Fawn, the Bichon Frise, the Chinese Crested Dog, the Pomeranian, the Papillon, the Falen, Tibetan Spaniel, the Crumfordlander, Klein Spitz, the Lhasa Apso, the Pug, Cavalier King Charles Spaniel, King Charles Spaniel, Mexican Hairless Dog Miniature, the Boston Terrier, the Shih Tzu, the Basenji, Griffon Brussels, Petit Brabançon, Griffon Belge, the Bolognese, Portuguese Podengo Small, the Havanese, the Coton de Tulear, Russian Toy Long Hair, Chihuahua Long Hair, and Chihuahua Smooth Hair, and the last one of the veterans is the Pekingese. Our judge for the best veteran today is a Czech all-around judge, a longtime breeder of Japanese chin, Mrs. Olga Dolejšová. A v uším výběru paní rozhodčí Samojed, Siberian Husky, japonský špic, the Tibetan Terrier, a posledním v uším výběru je Papillon. S ostatními veterány se loučíme potleskem. Blahopřejeme k dnešnímu úspěchu a zisku titulu nejlepšího veterána plemene na světové výstavě. We had 234 veterans being shown today within 65 different breeds and varieties. Celkem bylo v FCI skupině
5 a 9 přihlášeno 234 veteránů, rozdělených mezi 5 a 60 plemen. Now, the best veteran Samoyed. The Siberian Husky Best Veteran. The Japanese Spitz. Tibetský teriér. And the best veteran, Papillon. Místo třetí v soutěži o nejlepšího veterána získává Sibirský husky. Third place for the Siberian husky. Druhým nejlepším veteránem se stává tibetský teriér. Second place for the Tibetan terrier. A nejlepším veteránem posledního výstavního dne světové výstavy psů se stává Samojed. And best veteran of the day is the Samojed. We will see this Samojed competing tonight for the Veteran Best in Show. Samojeda, kterého vybrala paní rozhodčí Olga Dolejšová z České republiky, dnes ještě uvidíme v soutěži Veterán Best in Show. Proto určitě neodcházejte ani z výstavní haly, ani od obrazovek, kde jistě sledujete a sdílíte živé vysílání světové výstavy psů z Brna. Děkujeme.
too much gluten in food is harmful. Dogs aren't likely to give it much thought, but we can. Our love shines through in prevention by nutrition with BritCare. Want a dog food that's gluten-free and hypoallergenic? We've got lamb with rice. Want one that's entirely free of grains? How about salmon with potatoes? BritCare offers a wide range of nutritional needs, always ensuring a strong immune system and top physical condition for your canine buddies. Brit. Now it's time for the Junior Besting Group competition. So we start with Junior Besting Group 5. Rozhodčí, který přijde ocenit juniorské vítěze plemen páté skupiny FCI, je psy obklopen od svého dětství. Dráhu chovatele odstartoval před více než 40 lety stojpudly, poté choval sibiřské husky, čivavy a boston teriéry. Pan Leoš Jančík z České republiky. The Ibiza Hound, the rough-haired. Portuguese Podengo Large. The American Akita. Alaskan Malamute. The Faroe Hound. The Peruvian Hairless Dog Large. Akita. The West Siberian Laika. The Thai Ridgeback. The Samoyed. The Siberian Husky. The Wolf Spitz. The Chow Chow. Yakutskaya Laika. Japanese Spitz. Mexican Hairless Dog Large. The Basenji. The Shiba. The Swedish Valhund. Čirneko de Letna. Peruvian Hairless Dog Medium. Mexican Hairless Dog Miniature. Peruvian Hairless Dog Miniature. Klein Spitz. And the Pomeranian is the last one of the juniors competing for best junior in group 5. Surrounded by dogs since his childhood, starting his breeding career with a toy poodle and later on a Siberian Husky, Chihuahua or Boston Terriers, now for well over 40 years judging dogs, choosing the best junior in group 5
is Mr. Leo Žiančík from Czech Republic. Devět mladých zástupců rozdělených do 40 plemen bylo přihlášeno v FCI skupině číslo 5 a jako první ve finálovém výběru pana rozhodčího Leoše Jančíka Pomeranian Samojed peruánský naháč velký Alaskan Malamut a zpátky voláme také faraonského psa. This is the best junior Pomeranian. Samojed. Peruvian hairless dog Larch, the newly crowned junior world winner. Světový vítěz mladých v plemeni Aljašský Malamut.
And this is the best junior Farrow hound. Místo třetí v soutěži o nejlepšího mladého psa 5. FCI skupiny získává peruánský naháč velký. Third place for the Peruvian hairless dog large. Druhé místo Pomeranian. Second place for the Pomeranian. A nejlepším mladým jedincem FCI skupiny číslo 5 se stává Aljašský Malamut. The best junior in FCI Group 5, the Alaskan Malamut. Aljašského Malamuta dnes ještě uvidíme v soutěži o titul Junior Best in Show, ale předtím mu musíme vybrat ještě jednoho soupeře, konkrétně z FCI skupiny číslo 9. Toy breeds are a matter of beauty, and this lady sure does have a sense for beauty and style. A breeder of Papillons, a longtime president of the Kennel Club of Latvia. Please welcome Mrs. Via Klučniece. And the best juniors in FCI Group 9. Standard Poodle Black. Standard Poodle Silver. Medium Poodle Brown. Miniature Poodle Brown. Miniature Poodle Gray. The Tibetan Terrier. The Chinese Crested Dog. The Bichon Frise. Cavalier King Charles Spaniel. The King Charles Spaniel. The Lhasa Apso. The Boston Terrier. The Havanese. Griffon Brussels. The Pug. Coton de Tulear. The Chin. Pekingese. The Russian Toy Long Hair. The Bolognese. The Tibetan Spaniel. The French Bulldog. The Shih Tzu. The Papillon. The Fallen. Poodle Toy. The Maltese. Chihuahua Short-haired. And Chihuahua Long-haired.
is the last one of the juniors in FCI Group 9. V uším výběru tibetský teriér. Cavalier King Charles Spaniel. Mops. The Papillon. A Chihuahua krátkosrstá. Mladé vítěze společenských plemen teď posuzuje dáma s vytříbeným smyslem pro krásu a styl. Chovatelka papilonů, která je už mnoho let prezidentkou lotyšského Kennel Clubu, paní Via Klučniece. The best junior Tibetan Terrier. Cavalier King Charles Spaniel. Best Junior Pug. Nejlepší mladý papilon. And the best junior smooth-haired Chihuahua.
5 best juniors within FCI Group 9. And who will be your number 3? Number 3 is for the Papillon. Second place for the Pug. The one that we will see tonight again in Junior Best in Show. The last one of the 10 finalists is the Smutko Chihuahua. Chihuahua krátkosrstá se stává posledním finalistou, kterého dnes uvidíme v soutěži Junior Best in Show. V následujících dvou soutěžích budeme vybírat nejlepší jednotlivce FCI skupin, které se dnes na světové výstavě posuzovaly. Začneme s FCI skupinou číslo 5. We have met this lady yesterday in this big ring when she was choosing the 3-day finalists for the junior handling competition. A well-known Pomeranian breeder judging today the best in group 5 from Czech Republic, Mrs. Kristýna Vaníčková. Akita. The Ibiza Hound Wirehaired. The Smooth Coat Ibiza Hound. The Alaskan Malamute. The Portuguese Podengo Large. Swedish Elk Hound. The Greenland Dog. Yakutskaya Laika. American Akita. The Siberian Husky. Karelian Bear Dog. Podengo Canario. The Faroe Hound. The Samoyed. The Chow Chow. The Eurasian. Russian European Laika. West Siberian Laika. Lapin Porokoira. Mexican Hairless Dog Standard. Peruvian Hairless Dog Large. The Thai Ridgeback. The Wolf Spitz. The Canaan Dog. The Japanese Spitz.
Giant Spitz White. Norwegian Elkhound Grey. Peruvian Hairless Dog Medium. Chirneco de Letna. Basenji. Norwegian Elkhound Black. Mexican Hairless Dog Medium Size. The Finnish Laphund. The Swedish Laphund. The Hokkaido. The Shikoku. Shiba. The Norwegian Lundehund. The Swedish Valhund. Portuguese Podenco. Peruvian Hairless Dog Small. Mittelspitz. Volpino Italiano. Kleinspitz. Kleinspitz Black. And Pomeranian is the last one of the best of breed winners in FCI Group 5 today, competing for best in group. Dámu, která právě teď vybírá vítěze FCI skupiny číslo 5, jsme měli zde v závěrečném kruhu včera, kdy posuzovala soutěž mladých vystavovatelů. Dobře známá chovatelka Pomeranianů, paní Kristýna Vaníčková z České republiky. ...1,298 entries in the FCI Group 5 within 39 definitely recognized breeds and two provisionally recognized breeds. But including all the varieties, we could have had 58 best of breed winners in this FCI group. Uším výběru plemeno Shiba, Akita, Pomeranian, sibirský husky, Chow Chow. A peruánský naháč střední. And the last spotlight is waiting for the Shikoku.
ostatními držiteli titulu Best of Breed v rámci páté skupiny FCI se loučíme, blahopřejeme k dnešnímu úspěchu na Světové výstavě psů 2021. The Best of Breed winner Shiba, best one out of 111 entries. Devět zástupců plemene Akita bylo přihlášeno na světovou výstavu a vy sledujete vítěze tohoto plemene. The Best of Breed winner out of 88 entries today, the Pomeranian. Dva jedinců plemene sibiřský husky dnes soutěžilo o titul Best of Breed a ten jedinec, kterého právě teď vidíme v pohybu, je nejlepším tohoto plemene. Also, the newly crowned world winner and best of breed out of 36 entries, the Chow Chow. Vítěz plemene peruánský naháč střední z 19 přihlášených.
winning out of 11 entries in the breed. This is the best of breed winner, Shikoku. So in the FCI groups, we are again placing five dogs. So the fifth place goes to the Chow Chow. Páté místo. Fourth place for the Akita. Místo čtvrté Akita. Third place for the Peruvian hairless dog medium size. Třetí místo, peruánský naháč střední. Second place for the Shiba. Druhé místo, Shiba. The best in group 5 at the World Dog Show 2021 is the Pomeranian. Německý špic trpasličí Pomeranian se stává vítězem FCI skupiny číslo 5 a paní rozhodčí Kristýna Vaničková z České republiky jej poslala do dnešního vrcholu světové výstavy 2021. Uvidíme se s ním v soutěži Best in Show.